Dobrý den. Vítejte u pořadu k věci. Naším dnešním hostem je ředitel fakultní nemocnice v Motole Miloslav Ludvík. Dobrý den. Dobrý den. Fakultní nemocnice v motole letos slaví 80 let své existence. Je to výhoda, třeba oproti nemocnici na, Karla, na Karlově náměstí nebo na Bulovce že je tak mladá. No, ona je mladá a paradoxně. Je nejvíce změněna, protože když půjdete na Karlak, tak tam se vybavíte, jak to vypadalo v Čechách za Josefa II. Když půjdete na Bulovku, tak tam vidíte, jak to vypadalo za první republiky, jenom v motole to nevidíte, protože ty provizorní baráky, které tam byly právě za války postaveny, tak už tam nejsou. Takže je mladá. Takže je vlastně mladá. Vy, uh, u vás se bude letos budovat. U vás se buduje hodně, ale teď se bude budovat ještě víc. Začne se stavět Národní onkologické centrum. V čem bude to centrum unikátní? Jak to pacienti pocítí? Já tomu vždycky říkám, víte, rakovina, což je dneska vlastně zhouba lidstva, největší civilizační nemoc, tak se čím dál tím víc blíží k takzvané personalizované medicíně. V podstatě dneska opravdu v těch nejšpičkovějších světových center vám zkouší na ten nádor všechno možné. Ne, že už by vás standardní léčbou, dávají vám léky a podobně. Příkladně třeba v Portugalsku, kde mají vynikající onkologické centrum, tam vemou nádor, váš, nebo buňky nádoru, dají ho akvarijním rybičkám a na těch rybičkách zkoušejí různé typy léčby, aby na ten nádor zabrali. Je to velmi individualizovaná, velmi personalizovaná medicína, která v Česku zatím dostupná není. Až bude dobudováno toto centrum a centrum, které se současně bude v Brně, tak tato personalizovaná medicína bude možná i v Česku, včetně takového typu studií, třeba druhé klinické fáze, což jsou typicky studie, kde je zařazeno třeba 10, 20, 50 pacientů na celé planetě a zkouší na ně úplně nové léky. To se zatím v Česku neděje a ve chvíli, kdy budeme mít to, toto centrum, tak to možné bude. Mně teď napadá otázka, kterou jsem si ani nechystala. Jak bude těžké se do takového centra dostat jako pacient? To je klasický systém. Ona, onkologická péče v Česku je velmi dobře organizována. Dokonce bych řekl, že je jedna z nejlépe organizovaných v Evropě, kdy prostě ve chvíli, kdy vám zjistí podezření na nějaký nádor, tak vy se přes takzvané regionální onkologické skupiny dostanete do komplexních onkologických center, který je dneska v Česku, a teď mě rekamenujte, myslím, že 14. A, a poté, co se do nich dostanete, tak tam už dost dobře kvalifikovaní odborníci skonstatují, že si s tím vaším nádorem umí poradit, anebo neumí. A pokud neumí, tak by, tak by to mělo potom následovat do těch národních onkologických center, které budou dvě. Plus máte velmi určitou skupinu nádorů, kterých je třeba já nevím, 100 na milion obyvatel. Opravdu velmi, velmi specifické a ty už tam budou patřit rovnou. Ta stavba má být zhruba za 3,5 miliardy korun. Pokud Bez, je... CPH. Bez DPH. <laughs> Jak komplikuje tu stavbu inflace a rostoucí ceny všeho? No to uvidíme, protože v podstatě teď je vypsaná zakázka, že uvidíme, kdo se nám na tu částku, která je vypsaná, přihlásí. Ta stavba má být skolaudovaná do roku 2025. A... Přesně v prvním kvartále roku 2026. Tak, co se stane, když se to nestihne? To bude obrovský průšvih, protože je financována z Národního plánu obnovy a v něm platí jeden za všechny, všichni na jednoho, takže pokud se nestihne jeden jediný projekt z tohoto balíku, kde jsou i dálnice, železnice a všechno ostatní, tak padá pro celou Českou republiku možná čerpat 170 miliard korun. To si myslím, nikdo z nás nebude chtít zkusit, takže budeme všichni pod hodně velkým tlakem, aby se to stihlo. Motol byl, jak jsem se dočetla, vybrán, protože měl povolení státního úřadu pro jadernou bezpečnost. oproti ostatním, tedy jaké tam budou přístroje, že je potřeba takovéto povolení? Lineární urychlovače, ale ty už jsou tam dneska. On je to spíš... My jsme měli platné územní rozhodnutí. A protože se vlastně o téhle stavbě rozhodlo, a teď si myslím, že to bylo někdy na konci roku 2021, tak všichni víte, jak dlouho trvá stavební řízení v Česku. Takže původně si ty mysleli, že to udělají vinohrady, ale prostě ty zjistili, že nemají šanci, protože nemají to povolení. A to, to územní rozhodnutí nemají. A tam je právě ten SUJB, nebo Lisátní ústav pro jedinou bezpečnost a jiné další. Jediný, kdo měl vydané a platné územní rozhodnutí, byl Motol. Ono to na nás tak trochu nechtěně spadlo z tohoto důvodu. Jste Ano, tak na jednu stranu ano a na druhou stranu já už snad ani víc zešedivět nemůžu, tak snad to, to nějak dopadne. Je výhoda být skoro čtvrtstoletí ředitelem jedné nemocnice? Je, právě protože máte ty dost velké zkušenosti třeba s investiční výstavbou, protože ta ve státním a tuplem ve zdravotnictví není jednoduchá. To je strašně složitá věc. Ještě navíc s tím, že motol se nikdy při žádné rekonstrukci nezavřel. To je takový evropský unikát. My všechno umíme dělat za provozu a za pochodu, což není tak jednoduché, ale umíme. A ty téměř čtvrtstoletí zkušeností v tom reu nemalou roli. V lednu skončila ve vaší nemocnici poslední zubní pohotovost pro dětské pacienty v Praze. Proč jste se tak rozhodli? No, my máme kliniku stomatologie, která dělá stomatochirurgii, maxilofaciální chirurgii. To je v podstatě klinika, která se stará o to, klasický dítě jede na kole, špatně zabrzdí nebo přepadne předřídítka a spadne na obličej. Úplná devastace. Tam prostě musí nastoupit opravdu chirurg, který ten obličej, který je někdy rozbit, úplně strašně moc zasedá dohromady pro to dítě. Autonehody, těžké onkologické záležitosti. Na to já tam mám 12 lékařů. Ti se starají opravdu o tyhle ty děti. No a teď si vemte, že k tomu byla zubní pohotovost. Při 12 lidech točit ještě navíc kromě téhle práce, ještě zubní pohotovost skoro nejde. Já jsem tehdejšímu primátorovi Hřibovi říkal, v Praze máte 2200 zubařů, já jich mám 12 proč pro boha tuto službu musí poskytovat fakultní nemocnice, které je super specializovaným péč, centrem a nedělá to normální standardní zubaři. Aleksandra Udženia, současná náměstkyně primátora za ODS, prohlásila, že je prý s vámi v dobrém jednání, že se to dobře vyvíjí a že by se mohla ta pohotovost u vás obnovit. Ano, vám k tomu řeknete? Pani náměstkyně u mě byla před dvěma hodinami. Ale... To, to je úplně aktuální, tak aktuální. jak to vypadá? Já jsem jí říkal, my nemáme problém poskytnout ambulanci, plně vybavenou ambulanci, plně vybavenou recepci. My do ní ale potřebujeme ty lidi. To znamená, pokud magistrát žené zubaře a sestru na 365 dní v roce, tak já nemám vůbec žádný problém to tam znova obnovit, protože budeme mít ten personál, který se o ty lidi bude starat. A dneska dětská zubní je strašně komplikovaná dvěma nebo třema věcma. První je ten, že polovina rodičů už chce, aby dítě bylo uspáno při, při zubním ušetření, což je dost šílené, protože kvůli všemu volat anestezilok, dělat vyšetření. Ani eh, dneska rodiče, hlavně malí děti, jen moc nezvládají. Takže jako to je první problém. Druhý, že vůbec obecně zubaři odmítají dělat děti. Právě z těchto důvodů, protože zvládejte dítě, hádejte se s rodiči, je to komplikované. No a třetí, jako je třeba říci, že čím dál tím víc lidí a hlavně dětí nemá vůbec zubaře a tím pádem ta pohotovost se mění ve standardní zubní ambulanci a to už se opravdu pak nedá zvládat. Tak to je vlastně zneužívání té pohotovosti. No, pokud nemáte zubaře, tak otázka zní, jestli to vůbec je zneužívání. Hmm. No a jak tedy to jednání dopadlo? Přislíbila vám, paní náměstkyně? Toho Já jsem lékaře. říkal, že pokud oni splní toto, a protože Praze je 2200 zubařů a magistrát jim dává registraci, tak i když si to jenom tak rozeberete, tak by v podstatě, kdyby si každý z nich vzal jedno odpoledne od 4 do 10, tak není ta služba vyjde jednou za 4 roky, což mě teda jako velmi náročná práce nepřijde. Já se ještě vrátím k těm stavbám. Jak to vypadá s plánovanou stavbou budov mikrobiologie a patologie? To nebude mikrobiologie a patologie. Opět e, bylo vymyšleno v rámci Národního plánu obnovy výstavba takzvaného simulačního centra. To je taková legrace, kterou připodobním piloti, když se trénují, a každý pilot musí jednou za půl roku projít velmi intenzivním školením, tak e, na simulátorech jim promítají upadne vám křídlo, hoří vám, no křídlo asi ne, ale hořívám vám motor. No, stát se může dneska všechno. No, to už asi nezvládne žádný pilot, ale hoří vám motor, pletí proti vám hejno nebo něco takového a učí je reagovat na nepředvídané situace. No a v západní Evropě se ujal podobný koncept i pro lékaře a zdravotní personál. Takže tam se děje tu věc, že v takzvaných simulačních centrech máte normální operační sál, na něm tým operuje figurínu a najednou tomu týmu vypnou všechny světla. Nebo tam najednou začnou nahánět dým, nebo udělají jinou strašnou věc, která se v normálně asi nestane, ale oni je natáčejí a pak se s tím týmem rozebírá, jak reagovali a proč tak reagovali. A má to právě, optimální by bylo, kdyby každý lékař jednou nebo dvakrát za život podobným simulačním centrem prošel, aby byl opravdu připraven na situace, které můžou, ale asi nenastanou. A to tedy budujete? A to, bude, a to také budujeme v Národním plánu obnovy. To původně mělo vybudovat VFN v Bohnicích, tam se to nějak nepodařilo, takže to opět spadlo standardně na, na vás. To. A jak souvisí simulační centrum s budovami mikrobiologie Mikrobiologie, a no, protože my jsme měli stavební povolení na budovu mikrobiologie a opět se, by se to normálně nestíhalo při normálních těch, takže se využilo to stavební povolení na mikrobiologii a spolu s mikrobiologií místo patologie tam bude simulační centrum. Na co vy se, pane řediteli, v tom letošním roce, když toho tedy máte tolik, nejvíc těšíte? No my to máme ještě horší, protože my zároveň vyměňujeme okna a fasádu v celé té budově nemocnice pro dospělé, ten takzvaný modrý pavilon. Já se omlouvám, že použiju trošku eufemismus, ale když to ti Jugoslávci v těch 90. letech stavěli, tak kradli tak statečně, že v těch budovách nebyla vůbec žádná izolace. Takže všichni, kdo tam někdy byli, tak vidí, že v zimě tam byla strašná zima a v létě strašný vedro. No a my jsme, protože existuje Evropská unie, dává peníze na zateplení státních budov a hotelská nemocnice je státní budovou, tak jsme dostali dotaci na to, aby se vyměnilo kompletně celé to zateplení. Ovšem zase, protože my jsme největší nemocnice v zemi, jaký nejde zavřít, takže opět vyměňujeme okna a zateplujeme barák za provozu. Takže a, tohle by mělo skončit letos v lednu a to se opravdu, v letos v prosinci a to si opravdu oddechnu. Na to se tedy těšíte nejvíc. Na to nejvíc. Se opravdu těší, ano. <laughs> Já vám děkuji, že jste přišel do pořadu k věci. Naschledanou. Díky a naschledanou.